V neděli 29. června se v dopoledních hodinách sjížděli lidé z blízka i z dály na Davelský ostrov. Očekávala se velká návštěva ostrovské pouti. Mimo církevních hodnostářů v čele s kardinálem Dominikem Dukou se zúčastnili zástupci všech spolků ve slavnostních krojích a z prapory. Dovolte, abych vyjadřil velikou radost, že téměř po roce jste tady zas u nás v Davli, v naší obci, a to z dvou důvodů. Za prvé, abyste udělil svatost běžmování našim běžmovancům, a za druhé, abyste byl u předání a potom stvrdil to také svým podpisem, předání takového významného titulu, kterého se dostalo našemu městyši. Poprosil bych pana starostu, aby uvedl teď ještě těch hostů, kteří tady přišli na tou naši slavnost, prosím. Dovolte, abych vás srdečně pozdravil jako představitel městy Sedavle na tomto starobylém místě a abych vám představil pana prezidenta Mezinárodní vodařské asociace, pana Angela Porteta, prezidenta Vltavanů Čechy, pana Jaroslava Camplíka, starosty okolních obcí, bratry a sestry Vltavany a za všechny přítomné z Davelského, ale i vzdáleného okolí, a abyste za nás za všechny se modlil a slovem nás povzbudil. A vám všem, že často řeším myšlením, slovy a skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Prezident této asociace Angel Portet dnes přijel, aby městysi Davle předal prapor a čestný titul Vodařská obec. A tím se Davle stane 26. obcí v Evropě, která tento titul získá. Toto ocenění bude udělené zejména z důvodu existence a historii Vltavanů Davle, který zachovává tradici vodařství a šífařství, a za to, že městy z Davle se spolu podílel na postavení sochy šífaře, rekonstrukci klubovny a muzea Vltavanů Davle. Vážený pane prezidente, prosím o předání praporu a k podpisu dokumentu udělení Vltavanská obec. Bože, náš nebeský Otče, děkujeme ti za tento nový prapor, který se stane symbolem této obce i starobylého společenství Vorazů. Prosíme, požehnej všem, i tomuto praporu, kdo se pod tímto symbolem budou shromažďovat, aby žili v opravdovém bratrství, vzájemně si pomáhali a byli bedlivými ochránci starých hodnot našich otců. Žehnej také tomuto kraji
i všemu jeho lidu. Chraň nás před suchem i povodní a odstraň od nás všechno zlo, abychom v bezpečí žili své životy ve službě tobě i bližním. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Teď při vykonávání svého povolání a pana prezidenta a pana starostu a živím, aby vytvářela podmínky k tomu, aby v tom našem těžkém chudém kraji ten náš kraj v skutku vzkvétal. U kostela svatého Kiliana, kromě občerstvení, bude nás čekat ještě kroj kostelem svatého Kiliana. A jakýho patrona doopravdy měl. Bude také i po jedné hodině koncert vážné hudby. Na malém občerstvení všech zúčastněných byla příležitost položit několik otázek. Domnívám se, eminence, že tento klášter byl vlastně třetí vůbec v historii Čech. Je to tak? Ano, máte svatou pravdu. Mělo to i sociální, jako myslím, sociální význam pro ty obyvatele, nebo se uzavřeli jenom do sebe? Ne, tomu jako u benediktinských klášterů musíme říci, že benediktinské kláštery předali antickou kulturu. Byla to kultura už antické křesťanské římské říše, ale byla to symbióza, kde se vlastně spojil odkaz biblický, tedy židovský, odkaz řecké antiky, ale i římské technické civilizace. A v tomto smyslu vlastně tyto benediktinské kláštery vytvořily Evropu prvního tisíciletí. Pro obyvatele to bylo nesmírné jaksi požehnání, protože tyto kláštery vlastně přinášely mnohem intenzivnější, teď bychom řekli modernější či pokrokovější způsob zemědělské praxe, ale rovněž tak zemesel, uměleckých zemesel. No a pochopitelně u těchto klášterů byly i školy, čili to byla role klášterů v tom prvním tisíciletí. Paní Němcová, jaký má význam pro vás návštěva jeho eminence na ostrově tady? Pro mě to má hluboký osobní význam, protože právě dnes na pouti na ostrově jsem dostala od pana kardinála svátost biřmování, takže pro mě to má i ten osobní hluboký rozměr a jsem za to nesmírně vděčná, že jsme měli příležitost právě dostat svátost biřmování od pana kardinála. A zároveň si myslím, že i pro celou obec, pro Davly, i pro okolí, pro tady, pro farnost. Je to nesmírně důležité, když pan kardinál se vlastně vydá mezi nás a stráví s námi ten čas pouti, promluví k nám a zároveň s námi sdílí svůj čas a svůj zájem. Takže za to velmi děkujeme. Pane doktore, co znamená pro vás vstup do toho mezinárodního horařského spolku? No, je to velká čest pro Vltavany, je to uznání práce, kterou v obci děláme a je to vyznamenání i za to, že držíme tradici pokolení rodů Vltavanů a proto Mezinárodní asociace Voražů udělila ten čestný titul Voražská obec. Jsme na to hrdí. Pane starosto, dneska měla Davle velký den. Jak byste ho komentoval? No, dnes se stala velká událost a městys Davle se stal voražskou vesnicí. Tento titul byl udělen prezidentem Mezinárodní voražské asociace, panem prezidentem Angelem Portetem. A jsme jedna z 26 obcí, která tento titul získala. Jinak Mezinárodní voražská asociace má v současné době 41 spolků, které jsou podobné jako Vltavan Davle. A hlavně díky Vltavanu Davle jsme tento titul získali.